Ahojky, já vás vítám u dnešního videa a dneska tady mám spotřebováno, mám tady tuhletu tašku a podíváme se na to, co v ní mám. Mám tady jak potraviny, tak i nějaký produkty. Se rovnou do toho pustíme, protože mám toho tady docela zase hafo. Začnu asi tímhle jogurtem. Je to extra creamy salted caramel. Je to tenhle jogurt, já vám neřeknu akorát název, jinak se omlouvám, budu se snažit, aby se to nelesklo, ale musela jsem použít umělý osvětlení, protože to natáčím teď ráno a fakt jako venku je dneska deštivo a ošklivo. Takže skvělý, už máme tady ten pravý podzim a já teď mám nějakou chvíli na to, abych mohla natáčet, potom budu muset ven s Lotinkou, ale půjdem jenom za barák a pak si snad konečně půjdu číst. Takže tenhle jogurt je teda se slaným karamelem a musím říct, že byl velmi dobrý. Dostali jsme ho teda od mamčiný známý a máme ještě s vanilkou a s jahodovým sorbetem, myslím, že. No a já teda zkoušela jenom tenhle a moc jsem si pochutnala. Fakt jako je tam zase taková ta vrstva toho bílého jogurtu a dole na spod je vrstva toho karamelu a opravdu můžu doporučit, protože je vynikající. Potom, co jsem si koupila a nevím, jestli si to ještě někdy koupím, ale možná jo, protože mi to chutnalo, tak je tenhle Miller Milk Shake limitovaný s bílou čokoládou a s kokosem. Tenhle ten. Podle mě to určitě budete znát. A já teda měla naposledy banánový a říkala jsem, že ten banánový mi moc nechutná a tenhle byl rozhodně lepší, nebyl tolik chemický. A jo, koupím si ho někdy zase ráda. Jo, a když se podíváme teda na složení, tak je to mléčný nápoj s příchutí, jak jsem říkala, bílé čokolády a kokosu. A je tam pasterovaná mléčná složka. No a když se chci podívat, co to obsahuje, tak to vidím tady jenom slovensky. Tady. Cukr, bílá čokoláda 0,5%, modifikovaný škrob, zahušťovadlo, aroma, jsou tam i nějaké vitamíny. No, takže je to prostě takový milkshake, no. A chutnalo mi to, takže jako svůj účel to splnilo. Potom, co mi jsem se kde přihodila, tak jsou tyhle jojo delfínci. Já jsem zase začala teď jíst bombony a tyhle ty jsou moc dobré. Jsou to delfínci s příchutí pomeranče, jablka, jahoda, citron. No a jsou to klasický, jak máte medvídky, tak tohle jsou delfínci. Nejsou teda plněný, jenom jsou jako nacumlání, ale je to dobrý. Je tam ovocná šťáva, nebo není tam ovocná šťáva, skládá se to z ovocné šťávy a má to i dobrý složení. Já jsem ráda, že už se tam nedávají karmíny, protože dřív, když se tam dávaly karmíny, tak já jsem ty bombony nechtěla jíst. A teď už se tam karmíny do většiny tyhle z těch cukrovinek nedávají, takže mám z toho radost, že doba pokročila. Další, co tu mám, tak mám tady tenhle Lord Nelson Rooibos karamelový čaj. Já na podzim tenhle čaj naprosto miluju, je to moje stálice, kterou piju pořád a pořád na podzim. A jestli máte rádi čaj, který není nějak jako sladký, i když je s karamelem, tak to vyzkoušejte. Protože já jsem z něho měla fakt jako příjemně hřejivý pocit. Samozřejmě je to čaj, jo, je to teplý čaj, takže je jako hřejivý pocit. Ale tak jakoby trošičku mě to štípe jakoby příjemně v krku. A já ho mám moc ráda, kupujeme ho v Lidlu, pořád dokola mají ještě vanilkový čaj, který máme taky.
a já je mám ráda, tyhle čaje. O tom, co tu mám, tak doufám, že to dobře řeknu, ale myslím, že to je sérum, anebo je to podle mě jako na pleť. Tohle totiž dopotřebovala mamka se šnečím, a teď říct to slovo, šnečím slizem. A dopotřebovala tedy tohle tu lahvičku. Tuhle lahvičku. No, já doufám, že to vidíte. Já teda nevidím na dálku teď poslední dobou, takže kdyby něco bylo špatně zaostřený, tak to když tak doostřím potom, ale teď to řešit nebudu. Tak další, co tu máme, takhle kokolíno aviváž. A to tak strašně krásně voní. Naprosto nádherně. Cítím tam kytičky a je to skvělý. Já jsem poprosila mamku, aby to dala taky do spotřebována, protože jsem si říkala, že by to mohl být dobrý tip i pro vás, co máte rádi třeba domácí prostředky. A tohle je teda avivážní přípravek. No a já jsem vždycky hotová z těch obalů. To je prostě naprosto nádhera. Pokračujeme dál a ukážu vám nějaké jogurty, protože tu mám jak propadák, tak i jogurt, který mi opravdu moc chutnal. A já to beru tak jako na přeskáčku, je možný, že tam ještě nějaký jogurt bude. První, co vám teda ukážu, tak bude ten, který mi chutnal. A je to tohle, je to tenhle krémový jogurt pečené jablíčko. Pečené jablíčko a je to teda od značky Pilos. Tohle byl vynikající jogurt, jemný, takový našlehaný a já jsem si hrozně pochutnala. No a teď vám ukážu propadák všech propadáků, který jako už nikdy nechci doma vidět. A od značky Bony mám tady skyr z broskví a z meruňkou. Pokud chcete se vyloženě pozvracet, tak vám tenhle jogurt žele doporučuju, protože tohle je opravdu trága všech největších trák. Já jsem to vzala do pusy, i mamka to vzala do pusy a mysleli jsme, že to půjdeme vyplynout. Já jsem to teda jako snědla, mamka taky, ale pane bože, tohle byla naprostá hrůza. Já vám to takhle trošku přiblížím, abyste viděli, o jaký jogurt se jedná. Tohle byla trága největší. Za prvý, broskvovo-meruňková ochucující složka je tu 20% a broskvový šťávy je tam 9%, meruňkový šťávy 9%. Potom se to skládá z broskví 17%. Jo, odstředěného mléka, ale já tomu nevěřím, protože to bylo neskutečně, neskutečně hnusný, odporný a já už to doma prostě nechci. Jo, chemický, tam jste vyloženě cítili tu chemii, že se to na broskve ani meruňky ani nepodívalo. A nemám to ráda a nechci to už doma, v žádném případě. Potom, co tu mám, tak tady mám mojí takovou stálici, kterou mám moc ráda. A je to tohle žervé krajanka Natur. Já jsem ho poprvé měla v takový formě kostky, když jsem byla v léčebně a strašně mi to chutnalo a pak jsme to objevili i takhle v kelímku a od té doby to občas kupujeme, protože je to vynikající smetanový sýr a doporučuju ideální, když se namažete chleb, dáte si třeba na to rajčátka nebo jarní cibulku a je to vynikající, doporučuju. Potom tady mám docela dost kafí, bych řekla, takže začneme teda mou stálicí. Zase opět tady mám tohle Nescafé. Já doufám, že mě přes to šustění slyšíte. Mám tady teda Nescafé 3 v jednom, mojí stálici. Dneska vám tady budu ukazovat asi hlavně stálice. A tohle je prostě pořád dokola, co kupujeme. Já je mám hrozně ráda, tyhle kafíčka. To je nejlíbenější. A doufám, že se mi to potom vejde do toho koše. Další, co tu mám, tak teda tohle nás hodně zklamalo, ale ne tím, že by to nebylo dobré, ale tím balením. Protože mám tady tyhle crunchy choco sticks. Jo.
tyhle ty. Jenomže ono, když to otevřete, tak na vás vykouknou tři tyčinky. A stojí to asi nějakých 60 korun, takže tohle to nekupovat, jo. To si radši prostě sama jako dám tyčinky a obalím si je takhle v čokoládě a budu jich mít třeba 50, než abych si kupovala tohle balení. Ne, že to nebylo dobré, to ne, jo, ale na to prostě, že to stálo 60 korun, tak jsme čekali, že tam toho bude hodně a od nic na nás fakt jako vykoukli tři tyčinky usměvný, jo, takže tož fakt jako v žádném případě už kupovat nebudeme. Pak mám tady další věc a mám tady zase opět tyhle ty mokaté kafíčka, co jste u mě už mohli vidět několikrát. Já je mám moc ráda, piju je pořád dokola. A jo, ty jsou vynikající. Teď zrovna si dělám tenhle týden kafe, právě tohle, pak tam mám doma ještě karamelový. Takže to vám pak ukážu v příštím spotřebovánu, až to dopotřebuju. Na to jsem taky zvědavá, protože to jsem ještě neměla. Ale tyhle jsou moc dobré. Možná se divíte, proč nepiju klasickou kávu, ale mě klasická káva nedělá dobře, jenom ta, která je mletá a jako ty kávy, které jsou rozpustný, tak mi prostě dobře nedělají, takže si kupuju tohleto a to je jediné, co mi dobře dělá. Tak další, co tu mám, tak mám tady od Delisy tyhle mini sušenčičky. Jsou to sušenky malý, které jsou moc dobrý s hořkou čokoládou a mě to hrozně chutnalo. Je jich tam teda 6. Když se podíváme na další vyváž, co tu mám, tak tady mám tenhle Lenor La Désirable, bo myslím asi jo, neumím francouzsky už, ale je to tenhle Lenor, čuchneme se zase, jak to hezky voní. No, tohle to taky nádherně voní. To má takovou taky květinovou chuť vůni a fakt jako to taky krásně voní. Já si myslím, že mamka nikdy nešlápne vedle, co se týče vůní. Já tady koukám, jaká je to a vyvá, že se tady bude napsáno, s čím to je, ale tady vůbec nikde nevidím napsáno, s čím to je, s jakýma květinama. Nevím, prostě je to s nějakýma květinama a krásně to voní. Dneska to spotřebováno bude možná trošičku kratší, protože vidím, že tady toho zase tolik nemám, ale snad vám to nebude vadit, nebojte se, zase přijde doba, kdy třeba bude toho víc, ale já jsem se rozhodla to skladovat takhle jako po menších taškách, protože nám se tu urodili brouci. Jo, a já když jsem to zjistila, tak jsem z toho byla fakt jako frustrovaná, protože jsem prostě to viděla, musela jsem to rychle zlikvidovat a je lepší mít toho míň, než když toho mám hafo a potom prostě se to tady množí, jo. Teď naštěstí jako musím zaklepat. Že se nám to tedy už jako neobjevuje, jo, ale je to hrozný, no. Mám tady tuhle pochoutku, banán a mléčná čokoláda, taky vynikající jogurt od Pilosu z Lidlu, to byl XXL balení, a to taky naprosto vynikající, doporučuju. Já miluju čokoládu i banán, takže to je skvělá kombinace. Potom tady mám toaletní papír a co bych k němu řekla, je 3 vrstvy a je tam asi 10 rolí, ne, 8 rolí. Další, co tu mám, tak mám tady od značky Milkeria tyhle jogurtové nápoje, v
které jsou taky moc dobré, kupujeme pořád a pořád dokola. Tohle je s příchutí multifruit. Co tu mám, tak tady mám tyhle ty biskyt sušenky, ty jsme kupovali v asijském obchodu a já jsem vždycky hotová z těch balení. Bylo to fajn, byly to tyčinky polomáčené čokoládou a já jsem si pochutnala. Další, co tu mám, tak tady mám tento krém, Vitamin Energy, je to tenhle asi noční krém, jo, noční a denní krém, asi na stárnoucí pleť, mamka ho dopoužívala, tak jsem si řekla, že vám ho taky ukážu. A je to od značky Liren. Pak tady máme malou pastu Colgate. Prostě malá obyčejná pasta. Další, co tu mám, tak mám tady od L'Oréalu tenhle krém. Mamka ho dopoužívala a je to 55+ noční krém. Další, co tu mám, tak mám tady tenhle krém na ruce, který strašně krásně voní. Já jsem z něho byla úplně v rozkvětu, když jsem si k němu přičuchla a to fakt doporučuju, vyzkoušejte to. Mám ještě jedno balení a já si pro ní asi taky půjdu, protože jsem ho teď věnovala mamce a asi si pro ní půjdu do DMka, protože krásně voní. A krásně hydratuje. Pak tady mám tenhle antiperspirant Active Protection Rexona. A už se blížíme ke konci. A další, co tu mám, tak mám tady tuhletu studentskou pečeť. Tohle je sušenka s kokosem. A potom tady mám ještě tenhle Kinder tyčinky. No a tímhle jsme se teda dostali na konec videa. Taška už je úplně prázdná. A já doufám, že vás teda tohle spotřebováno bavilo a dejte mi vědět, co byste za poslední dobu spotřebovali. Tohle je teda za kratší dobu, protože já už to tady opravdu nechci úplně jako moc skladovat. Budu to dávat asi na balkon, aby tady opravdu ty brouci nebyly. Jestli znáte nějaký lifehack, jak to udělat, abych mohla natáčet dál spotřebováno a neobjevovaly se tam ty brouci. Já nevím, co s tím mám dělat, protože já to prostě vždycky vymyju. Ty obaly, které jsou sladký. A stejně se to tady prostě jako objevuje, jo. A už jsem z toho lehce zoufala, protože jsme toho hodně zlikvidovali. No, takže to je taková story. A já vám děkuju, že jste se podívali na tohle video. Mějte se krásně a ahoj!